Ahoj děti, jsme na straně 42 nadepsané D5 a pokračujeme druhým cvičením. Prohlížím si druhé cvičení. Hm, myslím si, že tohle už jsme dělali. Prosím, vyřešte samostatně. Nebojte, za chvíli po přerušeném videu si ukážeme řešení a porovnáme si ho. Tak se dejte do práce. Výborně, tak jak jste to dělali? Ano, máte porovnávat, ale máte porovnávat příklady. Takže vy jste si nejdříve vypočítali jeden příklad. 8 plus 5 rovná se... Ano, 13. No a porovnali jste to s výsledkem druhého příkladu. 20 minus 6 rovná se 14. Tak a 13 je Méně než 14. Podíváme se, jestli to máme dobře. Máme to dobře. No, ale půjdeme na tohle řešení. Tak, to první jsme si řekli, no a u toho druhého. Takže výsledky. 13 minus 7 rovná se 6, 11 plus 5 rovná se 16. Takže tento příklad 13 minus 7 je menší než 11 plus 6. Tak, druhý sloupeček. Má to být rovná se. Tak, proč 12 minus 9 rovná se 3 a 7 minus 4 rovná se také 3. Větší, proč 7 plus 8 rovná se 15 a 9 plus 5 rovná se. 14. Takže proto je ten příklad vlevo větší než ten příklad vpravo. Jdeme na další dva sloupečky. Takže tady nám má být rovná se, takže to odůvodníme. 8 plus 6 rovná se 14. Stejný tak jako 11 plus 4. Mhm. Tak, jak vám to vyšlo tady? Výsledky? Kolik Tohle příkladu? 7. A tady 9. Takže 11 minus 4 je menší než 13 minus 2. Tak zase výsledky. 8. Mhm. 14. 13 minus 5 je menší než 7 plus 7. Tak a poslední, zase mi říkejte, prosím, výsledky. Slyším 15. Slyším? Neslyším. Jo, teď 9. 9 plus 6 je větší než 12 minus 3. Tak, máme hotovo, máme zkontrolováno. No a tak se pustíme do dalšího cvičení, ne?